Ahoj lidi, já jsem Rutava, já jsem tam u tohle videa. Dneska to bude video z Medvorsu na SGčkách a vrhneme se na to. Za chvíli nám začíná hra a budeme si to zahrát, jo? Víte, tady máme spoustu nerdy, já se ještě... Nerdy, Aloch a Eliska. Nová mapa. Zastav to, prosím, někdo postavil. Já nemám ještě dobrý bloky. Já potřebuji správný bloky, tohle jsou špatný bloky. Ježiši, mi to staví. Ježiši, umíš prosím tě týfku speed bridge? Neumíš. Prosím tě. Prosím tě. Prosím tě! Takhle se speed bridge, já ne. Jo, ty to je špatný. Špatný speed bridge. Tak jdeme někoho račnou, třeba to je blue. Blučky. A ne, oni mají armor. A ne, oni mají armor, já jdu sem. Ha, vidíš, jak se tě zastražuju? Jíku, pojď sem. Ne, jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Pěkrát. Jdeme k týmu red. Aha, oni už nejsou, oni je jeden rad, ne, to je žluťák, to je náš. Rašou na nás. Oni nám zničili postel, tak dává výzher. A nějak neobrátíme záhadně. Záhadným způsobem. U Blue teďka nikdo není. U Blue teďka nikdo není. Ne, je, ale jdeme prostě rush na ně. Na Blue. Protože nám zničili postel. A to se co? To se nedělá. Ježiš, to jsem zabil jednoho týpka. Tak jdeme další hru. Jo. Na to, aby mě to odpojilo, se musíte mít nejspíš klíček. Yes, začíná to za minutku. Třeba jdeme do týmu k Klangmat. Ne, počkej, Klangmat. Klangmat. Jo. It's Mozza Keller. Tak, obestavíte postel. Počkej. Okay.
Až si vypínám pravý chat. Ježiši. Tak. Kdo chce nějaký krumpáč, tady máš krumpáč, kamarádi. O, potřebuji jeden. Ne, bude to takhle ze sandstone. Myslím ti neobestavuji to z tohohle materiálu. Toho dneska zničej. Počkej, jo, tak to tam můžeš dát takhle. Pánc na druhou vrstvu. Ale tady toho mě bude stavit toho. Vezmu se ten z toho. Obestavíme to. Jsem si koupil. Nevadí. Koupil kalhoty. Vše už mám. Ne. Jsem to nadstavěl. Oka, kamarád, to bude tady Ironem. Potřebuješ? I am friendly. Yes, mám další. Než? Tak, základní výbava. Splněno. No vlastně to je pokročilá výbava. Červený. Já umřel. To nesmím dělat. To není dobrý. Oni mě odpinkli úplně z ostrova. Vyřazen. Nějaká z toho ostrova. Tak pojď sem. Proč sem nejde? Můžeš mi vysvětlit, co pane bože dělá? Může mi někdo vysvětlit, co pane bože dělá? Tahle týpka. Teď jděte na ní! Jděte na ní! Šup! Šup! Šup, šup, šup. Takový přátelský pozdrav, ona. Pink! Jakože nechápu, co tady děláš. Jakože nechápu, o co se snažíš. Ale ne, zelený.
dobrý, nezachránil jsem. Naskočil jsi to. Až se rozbíjíš sklo. Kamu. Až se rozbíjíš sklo, někdo by světla ta. Není tam nějaký dobrý, co bylo, ty právě jsou úplně tady s grinínama. Jdeme na jelu. Papa! Jdu pryč. Pokud mi tady spadnou do té díry. Tak to bude hodně vážný. Ne. Ne. Já spadnu. Ne. Ne, spadnu. Oni mě schodí. Může mi někdo vysvětlit, odkud se tam vzal člověk s knockback 25? Prosím. Nech tu postel! Nech tu postel! Prosím. A děkuji ti. Jsi mrtvej. Tak trochu jsem přišel o respawn na teammate. No takže jdeme udělat jednoduchou věc. Začít se extrémně nabírat věc, mama. Pak měl třeba na map tildu. O, já mám nápad. Ale ne, já si koupil tohle. To jsem nechtěl. Tak. Já ho nějak prostě na hypeně zabil. Ten nemají skoro nic. Tak. Tohle lidi ještě dáme. Tohle dáme ještě lidi. Týpek. Dobrý věce. Ale tohle dáme. Vám říkám, tohle dáme, takže to dáme. Dobře, tak já představím takhle celou mapu. Dnes se dostanu k druhému týmu. Yes. No tak jdeme zpátky. Může mi někdo vysvětlit, jak jsem to glašil. Hop, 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 hop.
tohle to nevím, jak jsem přežila, prostě nějak, jo. Nějak se mi to povedlo. No, maximálně potřebujeme 5 goldů. Nerašnou mít. Máme se jabko. Tady je týpek střílí z luku, nemáte. To je hustý týpek. Já mám tady snipenu. To je hodně špatný. Ok. Ale udělat takovou menší věc. Zábradu má by proti mě nestřívat. Je zase chuť střívat. Že jo. Tak ať jsem připravený. Koupíme si Lucky Block lidi. Šinkrot by se mohl koupovat a ještě na Lucky Block nám zbyde. Svart level. Tak. Tak tady v té hře jsem teda extrémně pokročil. Jsem si myslel, že nás zničí tím, jak nám zničili betku. Ale ono ne. Jsem počkal. Nahrávám. Ty jsou absolutně zničený. Pokud tohle správně zvládnu, tak je můžu vyrašovat. Ale ne. Lidi, tohle asi bude konec tohle videa. Doufám, že se vám líbilo, pokud jo, budu rád za like, odběr a ahoj!